hala o rozloze 12 metrů čtverečních, plná moderních technologií, slouží nově veřejnosti v obci Horní Lideč na Vsetínsku ve Zlínském kraji. Objekt za stovky milionů korun financovala Evropská unie a jmenuje se Trezor přírody. Celá tahle expozice je o Beskydech, o Kysucích na slovenské straně, je o Bílých Karpatech na české straně a o Bělých Karpatoch na slovenské. Takže se nacházíme na Moravě, je to příhraniční oblast. Obec Horní Lideč je krásná, úžasná krajina, není sice velká, ale významem něco mimořádného. My jsme do toho vstoupili už v takovém pokročilém stádiu vlastně té stavby, kdy architektura byla hotová, tady řádily už stavební firmy a my jsme v podstatě přesvědčili pana starostu, že potřebuje expozici o chráněných krajinných oblastech. Jeli jsme do Prahy, projekt se přepracoval architektonicky, změnili jsme schodiště a spoustu věcí a tak dále a tak dále. Moderní multimediální expozice v zahraničí vznikají i několik let. Jejich projekt. My vlastně jsme tady překonali takovou velikou výzvu, kdy jsme vlastně projekt museli udělat během jednoho měsíce, což se vlastně nakonec povedlo, podařilo se to celému týmu, včetně vlastně scénografa, autora expozice, architekta a vlastně i jakoby AV projektu. 3, 2, 1, čin! Směrně si toho vážím, že se dneska u příležitosti uvedení do provozu Trezoru přírody můžeme potkat tady. To dílo se podařilo a teď si všichni přejeme, aby opravdu všichni, kteří tady přijdou a budou se chtít něco dozvědět o naší krajině, budou chtít si i tady užít nějakou pěknou chvilku, tak si vzpomenou za to, že se to nestalo náhodou. To se nestalo samo. To se stalo díky lidem, kteří šli za tím cílem, vytrvali a prostě to do toho konce dotlačili. Trezor přírody navozuje v multimediálním prostoru iluzi reálné přírody, která se dokáže měnit v čase, přímo před očima návštěvníků. Celý ten projekt je unikátní v tom, že spojuje nejen jakoby interaktivní naučnou expozici, kde vlastně se teď právě nacházíme, ale i vlastně multifunkční sál ve vedlejším prostoru. AV Media zakládají svoje expozice na audiovizuální technice, technologiích, je to jasný. A já se s nima učím pracovat už dlouho a musím říct, že mě to moc baví. Myslím si, že to je nedílná součást moderních expozic a bez toho už si to ani neumím představit. AV Media začala na expozicích pracovat už před více než 15 lety. V tuto chvíli už umíme od původního námětu spolupracovat se zadavatelem, udělat design celé expozice a potom na to navázat i s tou AV částí.